Tak tohle je Praha, matka měst. Největší sídlo naší země, neoddiskutovatelný centrum dění, metropole. Místo, který je zvyklý čelit výzvám, místo, který je zvyklý slýchat, tady už je to skoro jako v Praze. Garantuju ti, že není. Praha je jen jedna, a to podstatně, se děje uvnitř jejich hranic. Jednou si Pražákem, a to si neseš celý život. A máš na co bejt hrdej, a taky musíš bejt připravený to hájit. Budou spochybňovat tvoji hrdost. Nenech jim. Postav se jim čelem, jako to v Praze dělá. A teď to podstatně. Hokej v Praze je Sparta. Jediný klub hrající nejvyšší soutěž s nejvyšší ambicí. Sparta hledí kupředu. Ke každému zápasu, ke každý třetině, ke každému buli. Vítězná mentalita je naše DNA. DNA Prahy, DNA Sparty. A to vše na tebe čeká i dnes. Tak se pohodlně usaď a nenech si ujít jedinej a jedinečný hokejový zážitek u nás doma. Na Spartě, v O2 aréně, v Praze. Je tady Showtime!